Máme tady neděli a dnešní novoluní v Paně nastane dnes asi za hodinku a něco po 8. hodině večerní. No a možná to je jedno z těch nejpříjemnějších novoluní celého roku, protože tohle znamení má rádo řád, přísnost, pečlivost, nic mu neujde a patrně nám tedy vystavuje nějaký účet, který má na jedné straně mínusy, ale na druhé straně také plusy. Asi je dobré, aby jsme viděli obě strany a obě tak nějak přijali. A v tarotskopu na toto období byla jedna zvláštní věta. Dejte si pozor na to, co si přejete, protože by se to mohlo splnit. Tak mě to velice zajímá. A pokud se vám něco takového přihodilo, tak mi o tom určitě napište. Ale síla toho prázdného stolu nebo uklizeného, upraveného stolu, těch možná splněných přání, to je obrovská síla. Všechno je v pořádku. Zkuste si sednout nebo se na chvilku zastavit a říci si, co si skutečně do budoucnosti přejete. Předpokládám, že budeme mít sklony spíše k praktickým přáním nebo přáním zabývajících se delší a dalekou budoucností. Ale už jen ten fakt, že si to sformulujeme, je velmi nápomocen. Psychologicky nám pomůže. A něco může odejít a něco může přijít. A právě na to jsem si vyložila dvě karty. Co má odejít v tom lunárním cyklu do tmy? Věž. A co bude růst s novou lunou císař? Z cesty by tedy měla jít energie změn, překvapení, nestability, bourání nebo energie toho, co tu prostě nemá zůstávat a už mělo být zbořeno. A císař je s tím svým královstvím, které plně funguje a prosperuje na všech frontách. Na té praktické a hmotné úplně nejvíc, to je ve shodě s tou panou. Ten je tam tím, na čem bude ten další měsíc růst. Na čem můžeme pracovat intenzivně. Případně se ještě zkuste porozhlédnout, jestli není kolem vás někdo nebo něco, nebo se někdo takový v průběhu toho měsíce objeví, kdo by vám mohl, nebo co by vám mohlo s vašimi plány výrazně pomoci. Může tam být ta podaná ruka. A ještě mě napadl jeden úhel pohledu. Proč se dál zabývat tou změnou, rozpadem, nutností něco změnit? Když už to vlastně se dávno stalo a můžeme to teda odsunout pryč, může to odejít. Že jsme už nyní na té čisté cestě a ten rachot té padající věže už je jenom ozvěna v našich uších. Nikoli v přítomnosti naplno probíhající změna. Stojí za úvahu vysledovat, jestli náhodou ty změny už nejsou dokončeny. Jen jsme si toho nevšimli. A že cesta je už dávno volná. Jen ji ještě pro tu vzpomínku na ten hluk nevidíme. Tak krásnou neděli.